Je 7 ráno a do otevření pražské zoo zbývá hodina. Zatímco se zvířata pomalu probouzejí, ošetřovatelé již hodinu pracují. Mezi takové patří i Dáša Křížková a Eva Kaspřak, které mají na starosti pavilon tučňáků a lechtanů. Vstávají již v 5.30 ráno, aby si v 7 natáhli pracovní montérky, obuli hulinky a vydali se za svými zvířaty. Tak Bert, ke mně. Výborně, ty jsi šikula. Tak Berte, zamáváme. Ne, nestydíme se. Já tady pracuji 3,5 roku a přivedlo mě tady k té práci nevzdělání, to vůbec ne, já mám naprosto odlišné vzdělání, ale zájem o zvířata a to od malička, takže vždycky jsem nějakou podobnou práci chtěla dělat u zvířat a vlastně, když člověk něco chce, tak to i... Takže jste si splnila sen. V podstatě ano. Proč zrovna lechtaně a tučňáci? Tak to byla víceméně náhoda, protože já jsem začala pracovat v zoologické zahradě jako průvodce. A jelikož se uvolnilo místo na tomto úseku lachtanů, tučňáků a máme tady ještě dvě kachny patagonské, tak jsem se o to místo ucházela a vlastně jsem se tady i tak objevila, že tady pracuju. Vždycky prostě jsem měla ráda šelme a hlavně ty lachtany, tak prostě je to láska od vždycky. Dáša s Evou musí ráno ze všeho nejdříve připravit potravu pro zvířata, kterou jim následně podávají. V případě lachtanů a tučňáků jsou tu ryby, které se nechávají přes noc rozmrznout. Ošetřovatelky zvířata krmí 4x denně. Budeme se zatrénovat. Ne, ne, kam jdeš? Nějaký větší zájem o julinku než o ryby. Co obnáší být ošetřovatelem? Práce je to určitě fyzická. Spočívá v tom, že se musíme vlastně postarat o celé to zázemí. Počínaje vlastně výběhem tučňáků, vnitřní expozicí tučňáků, to všechno my vlastně musíme vyčistit. Bazén, obměnit vodu, zasolit vodu, čistíme hnízda tučňáků, zázemí. U lachtanů. Musíme vždycky udělat uklid, musíme nakrmit zvířata, ale nikdy nevíme, co nás přesně čeká, protože jsou to zvířata, tak prostě nikdy nevíme, co nám předvedou tady. A máme štěstí. Pracovní stereotyp dnes naboural odebírání krve lachtanímu samci melounovi. To probíhá nenásilně a takzvaně pozitivně, když se zvíře nijak neznehybňuje. To zvíře skutečně vydrží nechat si odebrat krev. Samozřejmě za to dostává odměny a to v podstatě i veliké odměny. A jaké jsou podmínky pro práci ošetřovatele? Základním předpokladem k práci chovatele je nadšení a nějaký talent nebo schopnost toho vcítit se do toho zvířete. Čili absolvovat chovatele cizokrajných zvířat rozhodně není jedinou a hlavní podmínkou pražské zoologické zahrady, byť většina zaměstnanců tohle vzdělání má. A jsou nějaké rizika u té práce? Základem je se ke zvířeti neotáčet zády anebo nevyprovokovat jiným způsobem to zvíře k tomu, aby právě udělalo nějakou reakci. Nebezpečí hrozí pouze v případě, že selže lidský faktor, protože vždycky má mezi sebou chovatel jednu, případně i dvě nějaké pojistné překážky, které to zvíře, pokud je nebezpečné, nedokáže překonat. Lukáš Pokorný, jenž pracuje s drobnými savci v zázemí, se rizikům vystavuje téměř denně. V rámci vzdělávání návštěvníků totiž bere zvířata do rukou. Samozřejmě to riziko se u zvířete nedá vyloučit nikdy, ale my tady máme pouze zvířata, o kterých jsme přesvědčeni, že těm lidem nic neudělají a říkáme, co mají přesně s těmi zvířaty dělat, jak s nimi mají zacházet. Počkej, Šarlotko. Tak. Jak s nimi mají zacházet a to riziko byť je, tak je naprosto minimální. Lachtani jsou nakrmení, výběhy jsou vyčištěny a lidé netrpělivě čekají na show. Je to strašně velká radost, jak se nám něco povede, jak se nám povede naučit lachta na nějaký nový cvik, nebo jak máme nějaký mládě, tak to je strašně hezký pro nás. Samozřejmě ten výcvik, ten je motivující a zajímavý už jenom v tom, že člověk vidí výsledek té spolupráce se zvířetem. Je to práce, kde přicházím do kontaktu s lidmi i zvířaty a musím umět zacházet s obojím. Pokud je běžný pracovní den, směna ošetřovatelům končí v 16 hodin. Odcházíme domů, že je všechno uklizeno a o zvířata postaráno. Tak není to tak, že končíme ve 4 a už prostě na to nemyslíme, prostě myslíme na to furt. Vstávají časně ráno,
V případě chyb jim hrozí nebezpečí a jejich práce de facto nekončí. Přesto by ošetřovatelé svou práci neměnili. Kdo má rád zvířata, asi se jim nediví. Ahoj, výborně.